Otevřeli jsme asi 10 megaboxů, dalších 15 je před náma, kámo. Jsem zvědavý, co tam padne. Hele, víte vy co? Když už jsem utratil 15 za tohle video, tak ať to za něco stojí. Takže jdeme fucking otevírat magic boxy, megaboxy. Oh, co? No co pak to tady vidím? Já jsem konečně silver! Od posledního videa se toho hodně událo, jak můžete vidět. Mám 2261 pohárku, což kámo, poslední video jsem neměl ani 1000 a to jsem to poslední video točil před 3 dníma. Každopádně zdravím všechny mé jmené Hendy, já vás vítám u dalšího videa z Brawl Stars, doufám, že se ho užijete. Dneska máme spoustu věcí na plánu. Za prvý, jak to, že mám tolik pohárků? Prostě já jsem to začal hrozně tryhardit, dneska jsem to hrál asi 3 hodiny ve škole, kámo, 600 pohárků třeba. Včera jsem to hrál taky strašně dlouho, 700 pohárků. Já jsem reálně měl před 3 dníma 900 pohárků. Teďka mám 220, v dalším videu jich budu mít 3000 aspoň. 3000 pohárků budu mít. Já jsem si totiž dal challenge, že do konce září chci 10 000 pohárků. Což se samozřejmě pojí s tím, že budeme mít odměny, takže si je samozřejmě vezmeme takhle na začátek videíka, vezmeme si novýho brawlera. Máme tady Broka, dámy a pánové, což je pěkný šmejt, vůbec ho nemám rád, ale tím pádem, že za ně budu hrát a nebudu hrát jenom proti němu, tak se to možná vykompenzuje. Máme tady penízky, super. Brawl box, tyjo, ten nevím, jestli chci otevřít. Ale jo, vezmu ho. Co by tady jako mohlo být? Nic. Dobře. Tak jo, vezmeme si kartičky, points, rewards. Ty voho, já nevím, na koho to hodit. No, víte vy co, já asi nejdřív poupgradím ty brawlery, který máme. Tak, tady máme Broka, OK. Tak, dáme si to podle poweru. Hele, hrozně moc hraju za Rosu, hrozně moc hraju za Bula, hrozně moc hraju ale taky za Rika a Riko tomu chybí hodně do toho dalšího poweru. Ty voho, no, tak to nevím, za Piperku jsem se hodně rozehrál, takže to koupím určitě, to jí určitě upgradenu, kámo. El Primo, taky za něj hrozně hraju, upgradenu ho jak pán. Za Daryla strašně hraju, lol, tak toho jsem upgradil třeba nejvíckrát. Tady jste asi úplně nechci upgradovat zatím, takže si vyzvedneme tohle sto a já to asi mrsknu na... Ty vole, 75, já neumím počítat. Já to asi mrsknu na toho El Prima, kámo. Já to asi mrsknu na toho El Prima. Yes. Tak jo, protože tady máme dalších 25. A zase to hodím na El Prima a budeme ho mít na další level. Ta power, sorry. Kde pak je ten El Primo? Tady je, kamarád. OK, takže ho budeme moct upgradenout na další power. Tak, otevřeme si Big Box. Super, penízky. Další Brawl Box. Tak jo, na koho to hodím? Na Bula, Bula taky hodně hraju. A máme novýho brawlera, Dynamika, za kterého jsem si chtěl hrozně dlouho zahrát, takže jsem rád, že ho konečně mám. Tak další penízky, další Brawl Box, sakra, dámy a pánové, my toho dneska ještě budeme hodně otevírat. Tak jo, nový brawlers, máme tady Dynamika, což je super, toho určitě chci vyzkoušet, nevím, jestli v dnešním videu uvidíme, dneska máme daleko lepší věci na plánu. Tak, já si upgradenu El Prima, super. A asi zatím nechci upgradovat dál. Jak můžete vidět dole vlevo, mám jednu tu velký big box a 37 těch malých. Víte vy co, těch 37 malých nechám na jiný opening. Tu velkou, ten big box otevřu tady, na tohle videjko. Nic extra zajímavého, super. Ale jak můžete vidět, jsou sakra zajímavý oferky. Takže já koupím ten level 50, level 25 pack. Máme tady Moon Festival, což znamená, že tady máme velkou oferku za 1300 korun, kámo. To je strašně mastná částka, ale jelikož vás Brawl Stars videa baví naprosto šíleným způsobem, jo, já, abych to uvedl na pravou míru, tohleto video je předtáčený, stejně tak jako předešlý 3 díly. Já reálně nestíhám ty videa vydávat, to jste si mohli všimnout i na tom, že půlka videí je ještě s vlasama. Takže v tenhle ten moment, když tohle video točím, jsou venku jenom 2 Brawl Stars videa. A v obě dvě mají přes 100 000 zhlídnutí, přes 13 000 lajků, jste šílený, naprosto vás žeru. A v ten moment, kdy tohle video vychází, tak mám předtočených asi dalších 6 videí, já to fakt nestíhám vydávat. Teďka čekejte každý druhý den Brawl Stars video. Což znamená, že sakra, proč to nekoupit, proč nevyhodit 13 stovek jen tak z okna. Bolí to kupovat, velice to bolí kupovat. Zaplaceno. Oh shit. Oh shit. OK.
OK, tak jo, koupíme to druhý a jdeme na masivní opening. Dneska to bude fakt velký. Dalších 250 gemů. A máme tady megaboxy, kámo. Já doufám, že jste aspoň dali like, když už jsem takhle za tohle video utratil 1500 korun, kámo. Dobře, jdeme na to. Tak jo, 200 coinů, OK. Na Colta, na El Prima, Jesse Nita, super. Jedeme dál. Tak, co tady máme? Nebo co jsme tam měli, takhle. Daryl, Barley, Bull, El Primo, Carl. OK, to je v pohodě. To je velice v pohodě. Tak jo, co bylo tady? Barley, OK, to je taky celý kruca. Tak, tím, že ale máme 1500 gemů, tak já koupím další oferku. Tady jsou ty tři zlevněný megaboxy. Jdeme na to. Tak jo, co pak tady máme? Máme tady... OK, docela v pohodě. Na Shellinu jsem rád, že padlo hodně, jak se mu říká, PowerPoint. Protože za to taky docela začínám hrát. Tak, co tady máme dál? Poka budu moc upgradenout a... Double tokeny, super. Poka budu moc nějakým způsobem vyboostit. Tak jo, co tady máme dále? OK, tak za tu netu jsem docela spokojený, jak svině. Tak, ještě další věc, co koupím, je tady ten megabox zlevněný. Tak jo. OK, já jsem nadmíru spokojený, kámo. Skiny se mi žádný extrémně nelíbějí, tady ty věci mě nějak extrémně nezajímají asi. Další bednu nevím, jestli se mi chce kupovat nebo ne. Víš ty co, koupím jednu. OK, já si myslím, že v pohodě. Co je tohle to sakra? Tady jsou nějaký šance, jakoby, co mi může padnout, jo. Šance, že mě padne Rare Brawler je 2,7%, na Super Rare Brawlera 1,2%, na Epic Brawlera 0,5%, na Mythic 0,2%, a na Legendary 0,07. OK. A Star Power je 1%. Hele, víte vy co? Když už jsem utratil 1500 za tohle video, tak ať to za něco stojí. Takže jdeme fucking otevírat megaboxy. Oh, co? Tak to byla nejvíc nečekaná legenda. Šance 0,07%, druhá legenda ze tří. Já jsem fakt ten největší fucking laker v téhle hře. Koukej jak si tancuje. Tak tohle to si zaslouží like, to neříkejte že ne, protože do prdele, hej, sorry že nadávám, ale to je krutý. Já jsem si ještě krásně před tímhle s tím boxem přečetl, jaký jsou šance na který brawlery a puc. Spike je můj, kámo, to je šílený. Tak v tomhle videu budeme hrát za Spike, to vám říkám, že Spikeovi se nevyhneme dneska. OK, to je sakra cool. Ty vole, já to screenuju. Já to fakt screenuju. Nesmyslný. Schválně pochlupte se mi vy v komentářích, kolik máte legend, jo. Já mám zatím 2 ze 3. Mega jsem spoko. Ale vy se mi pochlupte, kolik jich máte, jaký máte a však to znáte, víš co. Tak jo, co tady máme dál? OK, nějaký gemy, nějaký tohle. Spike. Unlocked. Ty vole, já nevím, jestli chci otevírat další ty boxy, protože oni budou pak zlevněný, že jo, a tohle a tamto. Ale asi se to vyplatí, hele, asi se to vyplatí. Takže otevřeli jsme asi 10 megaboxů, dalších 15 je před náma, kámo. Jsem zvědavý, co tam padne. Tak jo, ukaž se. Na Daryla, kámo. Mega spoko, budu moc upgradit jak pán. Nejlepší je, že teďka už jsou ty šance na ty brawlery fakt malý. Jo, když na to najedu, čeku, jaká je šance na legendárního brawlera? 0,0192. 0,1%. Což znamená, že šance, že mě padne ten legendární brawler je 1:10 000. Pokud ano, tak se omlouvám, ale škola je teprve 2-3 týdny a ještě jsem se neadaptoval, co se týče matiky. No nic, my jedeme dál. Ale byl bych fakt překvapený, kdyby tady vůbec byl ještě nějaký brawler, jo, protože jako... Víc jsem od tohohle z toho videa nechtěl. Já jsem reálně doufal, že padne nějaký brawler, natož legendární Spike. Ale já nevím proč, ale já jsem to tak trochu cítil. Když jsem tohle video zapínal, tak já jsem cítil, že padne Spike. Nevím ty vole, já si fakt přijdu jak fucking hacker, ale prostě já mám jenom štěstí. To ses posral. To nemyslíš vážně. Já řeknu něco o štěstí a on padne Mythic Brawler. Kamo, já půjdu zavřít okno, já strašně křičím. Ono by ani nevadilo, že tady křičím, ale přece jenom je 9:30 večer, za půl hodiny noční klid, takže úplně nechci budit soused, nebo budit, spíš rušit sousedy. Ale to nemyslíš vážně.
tohle nemyslíš vážně. Zase, já se podívám na procenta šance těch brawlerů. Ani nevím, jaký šance byl na Mythic Brawlera, ale vím, že byli mrňavý, kámo. A prostě mě padne Jean, fucking Jean, Mythic Brawler, druhý ze tří. To je magořina tohlesto, to je totální magořina. Já mám takový štěstí, že to fakt svět neviděl. No tak jo, kámo, my jdeme na další. Máme ještě před sebou 12 boxů. Uvidíme, jestli padne něco velice zajímavého ještě. Já už v to ani ty vole nedoufám, že něco krutýho padne, protože jako všechno, co jsem chtěl, padlo. Padlo toho daleko víc, než co jsem chtěl víc, takže já jsem nadmíru spokojený. Ale aspoň si takhle nabustíme nějakým způsobem ten můj účet. Pak budeme moct upgradit jak páni. Jo, což je krutý jak svině. Tak jo. A rovno máme i na to, na Gina máme 27 power, star powerů, já nevím, jak se to jmenuje popravdě reálně. Tak jo, otevírám to jak démon, jak jas to otevírám. Možná bych se mohl občas zastavit a kouknout, co mě vůbec padlo. Na Crowa mi padly dobrý pointy, ok, cool. Double tokeny jak pán. Tak jo, jedeme dál. Ok, double tokener, super. To velice oceňuju. Tak jo. Tady nic nebylo extrémního. Tak jo, jedeme dál, další spousta bodíků, další spousta. Nechci nic kupovat! Já jsem kámo málem omylem koupil ty gemy za 2500. Vůbec. Jo, já už totiž nemám peníze. OK, dobře. Hele, zbylo mi 77 gemů, což je super, akorát mi to vyjde potom na ten zlevněný megabox. Já si myslím, že dnešní opening strašně šílený. Ty vole. Tady můžu prostě, na féra, já teďka můžu v pohodě koupit tohlesto. A vůbec mi to nebude vadit. Prostě vůbec mi to nebude vadit. Já si to prostě koupím jak nic. Ty vole, jdeme upgradeit. Koho upgradeneme, sakra? Ty vole, Rosa mě hrozně baví, takže tu upgradenu určitě. Bula si dáme hezky. Toho El Prima taky pleskneme. Ty vole, magor. Piperku si upgradenu. Daryla si na 100% upgradenu, kámo. Crowa, yes. Tebe, nevím. Ale jo, kámo, peněz mám tolik, že by se z toho jeden potentoval. Spike'a můžeme upgradenout, super. Tak jo, Gina můžeme upgradenout. To je šílenost tohle, z toho sakra, koukejte na to, co se děje, upgradeu všechno. Já jsem z toho vytřískaný jak malý děcko, kámo. To je magořina. Já jsem idiot, já jsem si říkal, že na upgradeování jsou ty jakoby star powery, jak mám nahoře těch 1200 a ono to je úplně jinak, ono ty star powery jsou na každýho brawlera, že jo, zvlášť a jediný, co se při upgradeování poweru řeší, je in-game měna, prostě peníze. Jsem idiot, sorry. Já si myslím, že ty vole vymaxovaný účet, nebo ne vymaxovaný účet, ale prostě vymaxováno, jak nejvíc to jde. Máme 4 brawlery na poweru 7. 7 brawlerů na poweru 6. Ty vole, já to nechápu. Já to fakt nechápu prostě. By the way, Rika mám na ranku 17. Bule mám, myslím, že yes. Bule mám na 15 a Rosu taky. Za tyhle ty fakt nejvíc hraju. Za Rika jsem dneska nehrál, ty vole. Dneska je taková divná mapa. Dneska mi tam vyhovuje Bule a celkově je close contact brawleri. Každopádně, ty čestky dole, jo, těch 37 čestek, ty si necháme na nějaký jiný video. Uděláme video, že otevírám 100 malých čestek. Já si vezmu teda Spike'a a půjdeme ho otestovat. A já fakt nestíhám zírat nad tím, jak tohle video je šílený. Fakt prostě, já ani nevím, jak tohle video pojmenuju. Já nevím, jestli dám do názvu, že legendární, nebo jestli tam mám dát, že prostě zase štěstí stálo při mý straně. Já fakt nevím. Já vůbec nevím. A spadlo mi Brawl Stars, super. Kamo, už i ta hra se mi snaží něco naznačit, sakra. Dobře, jdeme. Tak, já jsem za Spike'a samozřejmě nikdy nehrál, protože sakra, teď jsem si ho odevřel. Ale už jsem ze hry tak jako nějak vypozoroval, co všechno umí frajer. Vím, že teda není nejlepší na close range, že je spíš na dálku, což reálně fakt já nevím proč, ale tahle ta konkrétní mapa mi nepřijde dobrá na... Vůbec mi nepřijde dobrá na dálku. Jo, fakt ne. Ale ten Spike mě baví, kámo, ten Spike mě docela baví, tady Daryl to schytává v plný palbě. To je magor. Ten to schytá jak nic, ale já to schytám taky, oh shit, zóna, to je zóna. To jsem nemusel úplně házet takhle blbě. Co tohle, yes, to se háže takhle, OK. Teď jsem tam vlítl úplně hloupě. Já vlastně ani nemusím upřímně, kámo, ta tureta mě docela vadí, ale ta tureta mi hodně vadí. Jo. To se mi nelíbí. Jako třeba mě nevadí, že na této mapě padají meteority, mě to fakt nevadí. Jo, ale prostě... Mně vadí spíš ten fakt,
ty vole, ne. Oh shit, já nic nevidím. To jsem hodil tak špatně, já fakt nic neviděl, sorry. Ne, já nic neviděl přes svůj vlastní blbej prst. Fakt ty vole, to je super, ach jo. No, co se dá dělat, jako hej, 8 pohárků, proč sakra ne? Dáme si play again, aspoň na level 2 chci spajkat dneska. Mimochodem taky docela často teďka streamuju Brawl Stars tady na YouTube, takže pokud nechcete přijít o další stream, doporučuji zakliknout si zvoneček. Hraju na streamu i s váma, což jste si mohli všimnout podle záznamů z těch streamů. Takže pokud se chcete někdy přidat, já budu jenom a jenom rád, když se přidáte, bude aspoň sranda, bude švanda, užijem si velice epesní stream a aspoň spolu pokecáme a zahrajeme a teda, Mimochodem, když už tady rozebírám nějaký věci takhle ohledně YouTube, tak chtěl bych poděkovat strašně moc všem členům na tomhle tom kanálu, je vás už hrozně moc, je vás fakt třeba 130, takže za to vám chci strašně moc poděkovat, že vás ta tvorba baví, že mě takhle podporujete a díky moc, hele. Ty vole, oh shit, to jsem neměl házet vůbec. Vůbec jsem to nemusel házet. Jo, to se mi nelíbí. Proč mě zhasí na mobil? Yes, to byla trefa do černýho, kámo. Jak svině jsem ho zničil, jak svině. No kamaráde. Riko je můj oponent. Ajajaj. Puc. Ne, tady na tohle nemám šanci. To jsem udělal tak špatně, já jsem to trefil do kaktusu. Hele, dobrý, 8 pohárků. Spike na druhém levelu, super, OK. Pohárku je teďka tak satisfying, kámo, 2277, 2277. Úžasný číslo, říkám vám, že ještě dneska ho dám na 2500 pohárků. Každopádně, kámo, já fakt musím rozdejchat to, co se v tomhle tom openingu stalo. Jako, hele, jako jasný, dneska jsem za megaboxy utratil asi 1500, jo. Ale i tak padly šílený věci. Já jsem za to strašně moc rád, že to fakt budu muset jít rozdejchat. Ne fakt, já to jdu rozdejchat rovnou teďka. Uvidíme se u dalšího videjka, zatím si mějte krásně. Čus. Dělám cash, dělám věci, co jsou fresh. Radši pěš, já mám všechno, co ty chceš. Beru víno, beru žu, ty seš nepodstatnej fůl. Nemáš žádný hodnoty a děláš jenom drahu. Ty jsi jako Two-Face, bipolární idiot. Do roka do dne mám další milion. Zářím jak lampion, běžím jak šampion. Jednou velkej, jak souvěř.